Čau, čau, zdraví vás Kunzoš a my jsme u dalšího dílu z naší série Hunter Story. A pokud jste viděli minulý díl, tak si jistě pamatujete, že jsem udělal level 20, díky kterému si můžeme koupit mountíka a bude se nám mnohem rychleji expit a já se vám omlouvám, ještě si stlumím trošku sluchátka, protože mi to tady strašně moc hřve a už je to v pohodě, takže je to v pohodě a jelikož jsme minulý díl udělali, co jsem to chtěl říct? Jo, minulý díl jsme teda dokončili level 20, tím pádem si půjdeme zařídit mounta. A pokud si pamatujete, tak jsme dokončili level tím, že jsme odevzdali quest tady u Dýny a to nám dalo level 20. Tak halloweensky jsme pěkně zakončili level. A teď už tu Dýně tady jaksi nevidím, takže možná halloweenu skončil. To nevím. Každopádně to pro nás není nic podstatného. A já se teda vydám koupit si to. Jo, už jsem se chtěl nasadit mounta, ale já ho ještě nemám. Musím si ho první jít koupit. A pak se sem asi vrátím dodělat pár questů. Nebo nevím. Protože se mi úplně moc nechce. Tady už expit. A jinak, tady nahoru, jak tady mám odezat ten quest To the Morshan Rampart, tak tam se prodávají věcičky za honory a prodává se tam finger a určitě mnohem lepší look, než který mám já. A já se prvně zajdu do OGáčka. Já jsem si mohl dát Hearthstone. No to je jedno, teď už je to stejně jedno. A jak jsem vám teda chtěl říct, tady v Morshan Rampart, jak je ten questík, tak tady je prodejce věcí za honory. A u něho si koupíme, pokud někdo znáte Vovko, tak jistě víte, že si zde koupíme nek, a pokud si máte samozřejmě taky zkušenosti, že si zde koupíme nek. A ještě je tam, myslím, finger už jsem říkal a luk už jsem taky říkal. Možná i trinket, ale to si nejsem úplně jistý. A výbou mám docela dobrou. No kejte na to. Tady je to všechno krásné modré věci. Tady heirloomy, no parádní ty jo. Řekl bych, že úplně super výbavička. Na level 1107 životů. Takhle nějak, kdyby to šlo pořád. Jinak teda doufám, že nikdy ten level doexpím, zatím teda je to v plném proudu a nahrávám, jak mám čas, si vždycky najdu určitě nějaký čas a nahraju videa, teda momentálně mám na YouTube asi 4 videa a tohle je, myslím, 16. díl, takže už mám hodně přetočeno dopředu, takže pokud se někdo budete dívat na tohle video, tak to třeba bude až za 14 dnů, někdy. A pochybuju, že budu přetáčet takhle často, protože to jsem zrovna měl čas a říkal jsem si, že toho využiju. Ale my už jsme v Orgrimmaru a teď si nejsem jistý, kde je Hunter Trainer. Ale myslím si, že bude tam ještě Goblin Slums, takže se tam můžeme jít vrhnout. A budu opravdu za mounta rád. Teda počkat, teď jdu vlastně. Teď jdu, kouknu se, jestli mi nepřišlo nějaký zprávy. Jasně, tady to jsou zprávy, že mě nabízí mount, že budu mít mounta, tak to já nechci. A jinak, co jsem to mluvil, jo, že Hunter Trainer nás samozřejmě nevycvičí. Hunter Trainer nás akorát vycvičí na spell, ale nevycvičí nás na mountíka. Na mountíka musíme do Senin Village. Ještě se to v těch sluchátkách trošku stlumí, mě to nějak hrve. Na kolik to vůbec mám? Sound? Kde máš sound? Options? Sound? 11%, no, tak to by nemělo moc řvat. A tady teda už vidím trenéra, nebo tak já jdu až sem. Je to on? Je to on. Teda doufám, že nějaký spell navíc. Mám. To by byl průšvih, kdyby jsem šel jen tak. Mám dual wield? Což znamená, že můžu mít dvě one hand zbraně, pokud to chápu správně. A teď jakože mám jednu, jakože jo, jasně, chápu to správně.
To by ale tím pádem chtěl nějakou druhou zbraň a žádnou nemám. Nevadí, třeba se mrknu ještě na aukci. A tak, abychom se v tomhle díle vrhli na nějaký to expeníře. Protože si pak ještě půjdu pro ty věci za honory. Nevadí, nevadí, všechno bude. Ale musíme tomu dát čas a já chtěl mít všechno na kameře. A doufám, že vás tahle série baví, protože mě to baví. Ale to už jsem asi říkala. Plánu natočit ještě, už jsem si promyslel další dvě série, které bych natočil. Ale to ještě je taková budoucnost, která není známá, ale už to mám jako dobře promyšlený. A doufám, že se vám budou líbit a jaký to budou série, to si nechte. To, jak to říct, to vám nechám jako překvapení. Abyste taky z toho něco měli už. Jinak se tady na ty aukci kouknu, jestli tady neprodávají nějaký one hand. Třeba axičky. Můžu to vůbec? Můžu. Stačila by nějaká taková jenom symbolická. Intelekt asi úplně nepotřebuju. Strange taky moc ne. Luky tu... Luky si kupovat nebudu, protože budu mít ten za honory. Mejsku myslím, že nemůžu, nemůžu. A co svordíček? 20 goldů? Tenhle. Tak si vemu tenhle, ten se mi docela líbí. Ten vypadá docela dobře a 2 goldy bych do toho mohl dát, když mám ještě 39. No takže to bychom měli. A co něco na armor? Co pak jsme mohli? Wrist třeba? Wrist. Leather? Wrist. 80 goldů toho fakt dávat nebudu a ten můj 2 agility zatím bohatě postačí, takže asi takhle. A jdeme si teda vzít... Už jsem se lekl, proč je to červený. Jdeme si teda vzít tady ten svordík. Jo, teď jsem chtěl příkat. Ještě jsem to nepříknul. Hej, proč to jako nejde? Main hand? Mám výborně. A jak teď vypadáme? Oh. Tak to vypadá dost dobře. Ještě nějaký enchanty by to chtělo a byli bychom úplně... A i tak to se mě ale vážně jako líbí docela. No nic. Nyní se vrhneme. Teda do ty Senin Village. Jejda, tak běž. Běž. A to si teda koupíme mounta. Takže asi tak, no. Je, hele. Zrovna nám výtah přijel, takže parádní. A už natáčím 7 minut. Tak toto teda dneska moc na expíme. Ale pokud jste si všimli, mám expy. Rested. Dvojitý XP. Díky kterým budu mít dvojnásobný XP, ale možná ten level dneska i uděláme. Čím bych si teda já osobně nebyl až tak... To se děláte s... Jo, crossroads je tady? No nic no. Jdu do té Senin Village. Co tady ten hono tady pořád spamuje? A já jsem si ještě neudělal... jak se dělá nový chat? Make new... Ne! Make interactive. Tak to vůbec netuším, co to znamená, ale to je jedno, potřebuji create new a dám private. A v privateu se mi budou zobrazovat jenom sale, guildchat. Dále tam budou nějaký krajiny, hlavně whisper party. A co si tam určitě dám, right leader, right warning, bagage, bagage leader. A
co tohle, guild, to nepotřebuju. Achievement, to jakože někdo obdržel. Emote, to asi taky nechci. Combat, XP, honor, ignored, PvP, global channels. Takže bych si tam dal krčmu, jo. Tak to fakt ne. Takhle to necháme. A bude se nám teď zobrazovat jenom gilda. A nějaký vyspy a samozřejmě sej. A my teda už jsme konečně u toho riding trainera, který nás vycvičí díky. A máme i Achiv Giddyup. Learned Apprentice Riding Skill. A tady někde máme ještě prodej, jo, tady je prodejce. A koupíme si všechny tři. Třeba, máme peněz dost. Kde je ten třetí? Já tu vidím teda jen dva, který ho ještě nemám. Tohle. Takže tohle si koupíme. A nyní už můžeme hezky jezdit na nějakém syntetickém raptorově. Já budu používat asi toho zeleného nebo modrýho. Dám si tady všechny tři. Tak. A jaký je kde? No ten je pěkný raptor. A koukejte na to. Jsme mnohem rychlejší, než jsme byli předtím. A jak jistě víte, tohle je mount 60% ní. A já jsem rád, že ho konečně máme a budeme mnohem rychleji expit. Teď se teda vydám do krosu. To si děláte srandu, že pojedu jakože Oga. Oga a pak do krosu. Proč nemůžu letět takhle rovně? Takhle to se mi nelíbí. Já se kouknu, jak to tady je. Kdybych šel z Orgrimmaru. Jo. Bude to kratší. Dám z Hearthstone do Orgrimmaru. A už natáčí 11 minut. Dám si Hearthstone do Orgrimmaru. Ze kterého půjdu do té vesničky. Jak se tomu říká, nějaký to něco Ramparts? Si myslím. A v té vesničce si koupím, jak už jsem několikrát říkal, ty věci za honory. A už si hezky nasadíme. Teď nám to nějak lagovalo. Mounta a jsme mnohem rychlejší. A vy si možná říkáte, co dělám, kam jdu, ale nebojte. Můj smysl cesty je opravdu cílený. Teda aspoň doufám. Jo, je. Ne. Ne. Teď jsem se jak trošku ztratil, ale to bude OK, to bude OK. Jo. Můj smysl cesty je cílený, protože to chci tak trošku obejít a nechce se mi letět do Orgrimmaru a zase do Krosu a zase ho tam zať běžet jak nějaký. Nevím co. Takže to udělám tak, že si půjdu takovou trošičku zkratkou, dejme tomu. A co ty tady na Mountovi pořád kolem mě skáčeš, no a cože máš rychlejší? No a tady je takzvaný další východ Orgrimmaru. Kudy teda chodím já? Hodně málo kdy. A jak už jste asi zjistili, pokud tušíte kam mířím, tak to tady jakože švihnu tudy. Teda přes hory jako jim jít nemůžu, ale švihnu to tady přes tenhle něco outpost. Nozle pod outpost. Outpost. A tady půjdu tady. A udělám to mnohem rychleji než jít do Oga, do Krosu a zase rovně tady. Tak tady ještě nemůžu jít. Takže tento díl asi nebude nic moc expení. Ale aspoň budeme mít lepší věci, budeme mít mounta. A příští díl se určitě mrkneme na nějaký to expeníčko. A samozřejmě není ještě konec dílu. A ten na mě dost rozčiluje, on mě tady jako trolí. On
On mě tím něco chce naznačit, jako. A pořád leze za mnou. A vidíte, má follow, jak když. Když půjdu tudy. No jasně, má follow. Tak to nechápu, jako... Co si myslíš? Zavedu tě tady k mobkám, oni tě zabijou. A já jdu špatně. Vnímám tady nějakýho deka a nevnímám. Pojď, tady odsud se už nedostaneš. Ne. Tak se nám asi nepodaří ho zbavit, ale dost mě tady rozčiluje. Ale tak budu se ho snažit ignorovat. Třeba se to nějak vydaří. A tady je teda ta vesnička. Tak jak jsem říkal prvně, že do ní vlezu. A nevím, jestli tu mám přijmout ten quest. Co pak tady nám říká, blablabla, to nechceme. Jo, on měl follow, akorát se mu nechtělo běhat a někam odletěl. Stamina, intelekt. To dělat nebudu. XP nepotřebuju. No, potřebuju, ale tady z těch questů stejně padá málo. No tak. V těchto questů stejně padá málo, takže to dělat nebudu. Radši udělám nějaký tamhle dál. A teda se tam vydáme. Mount je dobrý, líbí se mě. Teď další questíky, ale tam dělat nebudeme. A něco tady přes 3/4 levelu máme arestovaný XP. Což je taky super a určitě nám to v XP teď pomůže. Abyste si teda užili nějaký to XP, tak já asi tady začnu dělat ty questy a do toho radši to vůbec nepojedu. A nebo jo, já se tam mrknu, nebo jaký jsou to questíky. To už je všechno zelený. 1100 za to. Co za to máme? No XP hlavně, no. To by byla dobrá pro nějaký castery. Kudy jdu, tudy. Ta stavka také vypadá dobře. Ale tady mám crit strike rating, no. Trošku si zazívu. Doufám, že mi za to nebudete hejtovat. A tady mám teda už šedý questy, tak ty si takhle hezky oddělám, protože už je asi nebudu jako řešit. Teda aspoň jako předpokládám. A doufám v to. Tohle, no tak to si tady ještě nechám. Rage Fire, půjdu to ještě někdy. Pro jaký je to level? A otevřuje se teda nový dungy. Stotskate a Black Phantom Deeps. Abych se vám přiznal, ani jeden z těchto dungů jsem nikdy nedošel celý. A Black Phantom Deeps jsem snad ani nikdy nešel. Předoufám, asi taky ne. A Starwind Stotskate jsem jednou šel. Ale to jsem šel na nějaký 80C. Jenom jsem si to jako procházel for fun. To si pamatuju, to jsem byl s horďákem v Stormwindu. Koukejte na ten look. Parádní, ne? 19,8 damage per second. A stojí 70 honorů. Takže to beru. A koukejte, jak se nám tady dole zvednou damage. Nádherná. Další tady máme nek za 20 honorů, to je úplně směšná částka, že? Který nás burstne, 6 agility a 2 stamka. Dále trinket, který nám přidá 4 další staminy. No tak. A stojí tak jen 20, což je úplně málo a vidíte. Další finger určitě beru. Taky burstl nástrojek. A tohle asi nechci, to si pořídím nějaký jiný. A ještě něco bych si tady mohl koupit.
Mě by se hodila insignie do PvPčka a docela dost by se hodila. Ale já osobně netuším, kde to mám. Já jsem si mohl koupit meč tady. Teď už je to ale jedno. Nebo Scouse Blade. No, mnohem lepší tady ty dvě. Tady ty dvě ty. To je všechno one hand, co? Koukejte, jak je pěkně rychlá. Je na 70. Ale to není pro nás podstatný, já stejně vůbec nedamagiju na blízko, takže to je úplně jedno, co budu mít, hlavně aby to přidávalo nějaký staty. Já se tady teda s dovolením rovnou koupím luk. Rovnou koupím luk i na 28. A dám si ho tady do rohu. Koupím si aj, nevím, jestli i na 38. si ho mám koupit. To jsem do té doby ještě mrknul. Jinak si teda ještě koupím. Ten nek jsem chtěl ještě. Nek na 28. Výborně. A jeden Finga. Finga. To je jaký? Legionáre. Tady. A na to nám tady vzadu v baglu nikdo nebude šahat. A myslím, že jsme se ekvipnuli docela dobře. Koupili jsme nek, pak luk, finger a ještě k tomu trinket. Tak bych úplně parádní a jak koukám, tak nahrávám 20 minut, což je docela dost už. A nic jsme ještě neudělali, co se týče expení. Takže aspoň odevzdáme tenhle quest, aby jsme to něco měli, aby jsme mohli říct, že jsme strašně moc expili. A já nevím, jestli to mám ukončit, protože nevím, jestli máte radši kratší nebo delší díly, protože jsem ani žádný komenty, nic takového nestihl ještě číst, pořád prostě jen natáčím. A v tom je teda hlavní problém. Tady odevzdáme quest. Další. Tohle to fakt dává. Expu, jak co? Všechno jsme přijmuli, ještě tady něco. A je tu někdo líták, předpokládá. A já se vydám do toho Ratchetu. Když se mi tam absolutně nechce letět a nevím, co u toho budu říkat. Každopádně tady, jak jistě vidíte, jsme přijmuli neskutečné množství questů a já si je všechny pamatuju, protože jsem je dělal nejméně 10krát, protože na těchto levelech jsem expil opravdu hodně a vždycky jsem žil sem expit, takže s tímhle problém vůbec nebude a nemusíme se toho vůbec bát a je to aj rychlý, jde to samo a ještě jsme Hunter. Takže nám to půjde. Tady tohle teda netuším a nebudu to dělat, protože se mi určitě chtět nebude a to jsem teda nedělal s tolika postavba. Omlouvám se, že tady zvívu, nevím proč. Asi je to z nevyspalosti, když jsem šel spat něco kolem 00:30 a vstával jsem v 6. Takže to asi nebudu mít moc spánku. No, ale to je jedno. Ale asi to bude tím, no. Když si teď tak vzpomenu. A jinak jsem něco říkal a já už nevím co. Jo, že tady to nebude tak strašný s těma questama. Taky, protože to jsem sice nedělal, ale vypadá to všechno nějak jenom. Kill, kill, kill. Tady někoho budeme hledat. Kill. Tady najdeme nějakou čestku. Někoho hlavu. A tady další lidi zabijem. Ne, rád zívu. Mohl bych si zase koupit toho monstra, abych měl energii. Nebo si aspoň dát nějaký kafe. No, a já se teda vydám na Emerald Raptorovi, protože na tom jsem ještě nejel. Mikrofon teď bude šumět, protože s ním tady šachuju. Tak, výborně.
A doufám, že jsem teda ve videích líp slyšet, protože ty první díly, jak jsem se koukal, byly dost hodně potichý. Takže doufám, pevně věřím v to, že tyhle díly budou hlasitější a budete mě slyšet. Ale to je jenom takový moje doufání, který se nemusí vyplnit, protože mě stejně asi někdo, kdo to ovlivňuje, neslyší. A to je nám teď tady momentálně jedno. Protože si jdeme, kdo tu je? Ježišmarja, tohle fakt miluju. To jsou čtrnáctky, to ne. To nepotřebuju ani peta. No. No tak, to pak nemá cenu. Dobrý, tohle borce mám. Hej, ten luk dává slušnou damage. Musím uznat. A já jdu rychle na tady nějaký special. Tady mám zabít. To je jedno, já se sem pak vrátím rychle, aby mě to nevzali. Oni šli stejně, ale. Oni šli. Nic tady mám vzít. Jdu honem proto. Dám si save. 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 Dobrý. Tohle mám asi vzít. No tak, nic to neudělalo. Jestli slyšíte, jak štěká pes, tak slyšíte správně, štěká pes. Počkejte prosím chvíli. Rony, nech to! Pardon. Doufám, že jste mě neslyšeli, ale byste mě asi slyšeli. Já jen nechci, abych mi štěkal do videa. Rony, nech to! Tak vypadá to, že už se sklidnil, takže můžeme pokračovat. No, neštěkej. No. A tady máme teda dalšího nějakého vantera. Tu máme vzít hlavu. A tady to zničit nebudu, protože to stejně nefunguje. A zase děláte srandu, že mám jít na nějaký ostrov. Že mi nechce tady plavat někde. A už zase štěká. Co dělal srandu? Jsem tam měl fakt stopnout a natočit to až potom, protože tenhle díl bude asi další. A tak mě to nevadí, doufám, že vám taky ne. Mám sbírat tady ty látky a můj raptor udělal level 19 teprv. Jak to? Ty krása, dobře to damageuje. Takový repky to tady přidává. A co tady vůbec máme dělat? Killnou tady ty, ale potřebujeme ještě někoho hlavu. Ani brát nebudu, takový kraviny. Potřebujeme teď někoho hlavu. O, tyjo, tady krásně s tímhle lukem. Drill dami. Pete, utíkej tam. Tohle taky zabij. A Pet už je level 20. Tak to bylo rychlý, si myslím docela. Proč je zabijím najednou tak rychle, to fakt ten luk tak dobrý. Ty, kdybych s tímhle s tím ekvipem šel na ty battlegroundy, tak by to bylo. Ne, že mi to tady někdo zebral. Ne. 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 Prosím, prosím, ne. Jo, jo. Jo. Yes, mám jeho hlavu. Yes.
Teď vůbec nevím, co jsem říkal, protože jsem do té hry byl tak strašně moc zažraný, že si to vůbec nepamatuju.